Hezký den, vážení přátelé! Zdravím vás z webu www.životbezdraní.cz. Vítejte v dalším díle školy affiliate marketingu. V dnešním díle se budeme zabývat propagaci přes článek. Affiliate marketing, pro propagace přes článek může být velmi efektivní z hlediska konverze návštěvníka, respektive čtenáře, na skutečného zákazníka. Nicméně je potřeba dodržet určité postupy k tomu, aby tato propagace skrze článek, fungovala tak, jak chcete. To znamená, aby člověk, který na stránku s článkem přišel, se proměnil v zákazníka. A vy jste mohli inkasovat provize. Zajímali vás toto téma více do hloubky, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přeštěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.